zvláštní vydání edice Zbraně ve válce. Tanky. Hitlerovy elitní tankové jednotky představovaly ocelovou pěst jeho armády. Tato revoluční obrněná zbraň, pohybující se značnou rychlostí a disponující úžasnou silou, si prorážela cestu hluboko do nepřátelských linií. Stala se symbolem převahy nejmodernějších německých technologií. Místa, kudy dříve kráčely dějiny, se pod tankovými pásy měnila v krvavé bitevní pole. Oheň, prach a potom absolutní ticho. Sledujete příběh o neuvěřitelných triumfech a osudových chybách. Zbraně ve válce přinášejí výjimečné příběhy mužů a strojů, příběhy Hitlerových mohutných tanků. Film Export Home Video uvádí Zbraně ve válce. Hitlerovy válečné stroje. Tanky. Když začala válka, Hitlerova armáda drtila masivními údery jakýkoliv odpor nepřítele. Tanky pronikaly na území protivníka, zatímco obrněná pěchota, která postupovala společně s nimi, se hned v zápětí starala o jeho udržení. Tankové svazy křižovaly na bojištích od Norska až po severní Afriku a od kanálu La Manche až po ruské stepy. Hitlerovi generálové, jako byl například Heinz Guderian, tvůrce strategie bleskové války, se stali národními hrdiny a němečtí chlapci toužili po jediném, aby směli nastoupit k tankovým jednotkám. Já sám jsem ani na okamžik nepochyboval. Chtěl jsem být tankovým důstojníkem. Těžko se to vysvětluje, ale myslím, že v tom hrála roli řada faktorů. Takové jednotky pro mě měly zvláštní kouzlo. Možná mě fascinovaly i jejich uniformy, nevím. Dnes už si to těžko přesně vybavím, ale nepochybně jsem chtěl být tankovým důstojníkem a nakonec jsem se jim doopravdy stal. Wolfgang Stommer si ale odbil křest ohněm v nejobtížnějším boji, jakého se kdy tanky zúčastnili. Roku 1943 ve výhni žhavého ruského léta se 2 miliony mužů a tisíce tanků střetly u Kurska v největší tankové bitvě v historii. Když jsem dorazil na místo, nebyl samozřejmě čas na žádné romantické snění. Okamžitě nás zcela pohltila realita. Byl jsem tehdy ještě mladý, bylo mi 17, a být velitelem tanku vyžadovalo nasadit veškeré úsilí. Bojovali jsme až do úplného vyčerpání. 3-4 dny v jednom kuse. Vraceli jsme se jen kvůli doplnění munice. Krátký spánek a zase jsme museli vyrazit do boje, protože v té době jsme měli hrozné ztráty. Bylo horko. Všude spousta prachu. Bojovali jsme doslova tváří v tvář, protože kvůli tomu prachu a obrovské koncentraci tanků jsme dokázali až na velice krátkou vzdálenost rozeznat, koho máme proti sobě. A pak jsme hned vypálili. Bylo to drsné. Neúspěch u Kurska byl začátkem dlouhého ústupu Hitlerových tanků.
Němci hrubě podcenili možnosti protivníků a současně přecenili svou vlastní schopnost dovést bleskovou válku k rychlému vítězství. Při pohledu na první tanky postupující z volna zemí nikoho v první světové válce muselo být obtížné představit si, že právě tyto zbraně se v budoucnu stanou hlavní silou bleskové války. Těch několik tanků roztroušených na bojišti se pohybovalo doslova krokem. Vypadaly spíš jako bunkr na pásek sloužící k ochraně pěšáků před palbou kulometů. Ojedinělou výjimku představovala bitva u Cambrai v listopadu 1917. Britové tehdy shromáždili 400 tanků a provedli první soustředěný tankový útok v historii. Britským tankům se při ofenzivě u Cambrai podařilo prorazit německými liniemi. Scházela však podpora pěchoty a dělostřelectva a postup se nakonec zastavil, neboť Němci vytvořili před útočícími Brity nové obranné linie. Výsledek této akce byl jedním z důvodů, proč tehdejší německé velení nepovažovalo tank za nijak důležitou zbraň. Německá armáda nasadila během první světové války jediný typ tanku. Těžkopádný A7V byl 30 tun těžký dinosaurus s posádkou 18 mužů, který se vlekl bojištěm rychlostí nejvýš 8 km v hodině. Do konce války postavili Němci asi 20 těchto gigantických tanků. Německá armáda byla nakonec samozřejmě poražena a její morálka se rozložila. Versajská smlouva omezila do budoucna velikost německé armády na 100 000 mužů a zakázala jí používat letadla a tanky. Německo tak stálo před skutečností zajistit obranu země jen s minimálními prostředky. Bylo zapotřebí najít způsob, jak s menším počtem mužů ve zbrani plnit roli mnohem větší konvenční armády. Generál Heinz Guderian studoval britské a francouzské teorie o vedení tankové války. Podle nichž se mělo v budoucnu dosahovat vítězství pomocí útoků rychlých tanků a mechanizované pěchoty za současné dělostřelecké podpory. Zatímco spojenecké armády podobné úvahy ignorovaly, Guderian tuto strategii testoval a zdokonaloval pomocí dřevěných maket tanků a připravoval tak plán pro budoucí Blitzkrieg, bleskovou válku. Na počátku války jsem sloužil pod jeho velením. Byl to generál Guderian, který velel části tankových jednotek a jeho představa byla nasadit všechny tanky společně. Za nimi pak měla postupovat pěchota, následovaná dělostřelectvem. Zejména samohybnými děly. Všechny jednotky se přitom měly v poli přesouvat stejnou rychlostí jako tanky. Němečtí generálové ze staré školy však pohlíželi na Guderiana s despektem. Pevně se drželi názoru, podle něhož mají být tanky rozmístěny podél celé fronty a operovat pouze jako podpora pěchoty. Jenže Guderian řekl ne. Tanky se musí shromáždit a musí útočit všechny společně. Celý spor ukončila až názorná ukázka, kterou Guderian se svým nevelkým tankovým sborem předvedl v roce 1933. Adolf Hitler, jenž byl tehdy nově zvoleným kancléřem, pochopil, jaký potenciál se v tancích skrývá a prohlásil: tohle je to, co chci a tohle je to, co budu mít. Tehdy se zrodily tankové divize. Německý průmysl se tajně připravoval na výrobu zbraní, které se měly stát hlavní silou nové taktiky. Kvůli utajení se tankům říkalo traktory. První tank, který sjel z výrobní linky, byl Panzerkampfwagen 1. S posádkou 2 mužů a 2 kulomety se jednalo o jednoduchou a lacinou zbraň. Třeba, že byl opatřen zbraněmi, měl sloužit hlavně k výcviku. Jeho váha byla 5,4 tun, maximální rychlost 37 km v hodině a výkon motoru byl 60 koňských sil. V roce 1935 dostala armáda silněji pancéřovaný tank Panzerkampfwagen 2 s 20mm kanónem a trojčlenou posádkou. Tento tank již představoval větší útočnou sílu. Vážil 9,5 tuny, rychlost měl 37 km v hodině, výkon motoru 140 koní. 20. dubna 1938, v den Hitlerových 50. narozenin, se německé tankové divize hrdě pochlubily svou novou zbraní. Byli jsme velice hrdí na novou taktiku a na to, že máme Guderiana.
A byli jsme rovněž pyšní na to, že máme dobré tanky a jak dobře jsme vycvičeni na vedení tankové války. Za rozbřesku 1. září 1939 přestala být Guderianova představa bleskové války pouhou teorií. 6 tankových divizí s více než 3000 tanků vpadlo do Polska, zatímco nad nimi přelétávaly štuky německé Luftwaffe, likvidující letiště a komunikace sloužící k zásobování. Polská armáda se houževnatě bránila, ale zastaralá výzbroj a taktika dávala jen malou naději, že by mohla zdržet ocelovou povodeň v podobě německých tanků. 27. září Polsko kapitulovalo. Tanky, které o několik měsíců dříve defilovaly před Hitlerem, nyní vítězně projížděly první zemí, která byla poražena v bleskové válce. Polské tažení se tak stalo dokonalou generální zkouškou pro invazi německé armády do Francie. Německo vpadlo do Francie a Nizozemí 10. května 1940. Němci měli méně tanků, 2700, oproti 3000 francouzských a několika stovkám britských. Francouzské tanky byly rovněž kvalitnější, jenže byly nevhodně rozmístěné po celém území. Každá divize, každá jednotka, všichni měli nějaké tanky, které tak nebyly soustředěny pohromadě. Němci naopak nasměrovali veškerý nápor na úsek široký zhruba 300 kilometrů a tam soustředili i svoje tanky. Základem taktiky byla koncentrace. Koncentrace tanků, za nimiž následovala pěchota. Zpočátku byla velice úspěšná díky obrovské síle. Díky síle, kterou jsme dokázali nasadit do překvapivého útoku. Ve Francii jsme si uvědomili, jakou převahu se svou taktikou máme. Vzpomínám si, jak jsem během útoku vyhlédl z tanku a viděl všude kolem jen samé tanky, vpředu i za sebou. Byla to právě tahle masa, která byla původem našich úspěchů. Během 24 hodin jsme překročili troje hranice. Z Německa jsme vstoupili do Lucemburska, z Lucemburska do Belgie a z Belgie do Francie. Francouze jsme považovali za soupeře, jenže ti byli natolik ohromeni tím, že jsme se objevili, že se nezmohli na žádný odpor. Porážka Francie nebyla podobně jako v případě Polska vítězstvím lepší techniky, ale triumfem dokonalejší strategie. Hitler donutil svou armádu vyrazit do války ještě předtím, než byla zcela vyzbrojena. Útoky byly vedeny lehkými tanky Panzer 1 a Panzer 2. Tankové divize Němci posílili o tanky LT-35 a 38, které získali po okupaci zbytku Československa v roce 1939. Německý průmysl nedokázal dodávat požadované množství vozidel a zbraní. Lze soudit, že Hitler by nemohl zaútočit na Polsko či Francii a dokonce ani později v roce 1941 na Rusko, kdyby se nezmocnil produktů vynikajícího českého zbrojního průmyslu. Byla zahájena výroba těžších bojových tanků Panzer 3 a Panzer 4. V době útoku na Polsko a Francii ale velikost dodávek stále nepokrývala potřebu. Panzer 3 byl konstruován jako tank určený k proražení obrany nepřítele. Vážil 19,5 tuny, byl vybaven kanonem ráže 37 mm a silným pancéřováním. Měl 5 členů posádky. Předpokládalo se, že tyto tanky proniknou nepřátelskou obranou linií a mohly by být tudíž zranitelné palbou protitankových zbraní zezadu. Těžší Panzer 4 byl silněji pancéřován a vyzbrojen krátkohlavňovým kanonem ráže 75 mm, určeným k likvidaci nepřátelských vozidel a opevnění a kulometných hnízd. Vážil 17,3 tuny. Dosahoval maximální rychlosti 33 km v hodině a byl vybaven 5členou posádkou. Primárně se nemělo jednat o čistě protitankovou zbraň. A během útoku na Francii a později i Rusko měli první tanky Panzer 4 s krátkohlavňovým kanónem problémy s likvidováním tanků nepřítele.
Tyto tanky hnalo k vítězství rázně a odhodlaně vystupující velení armády spolu s efektivně fungujícím velením. Armádní vizionáři, jakým byl Guderian, cítili, že je nezbytně nutné řídit pohyb tankových jednotek přímo z fronty, neboť vzhledem k rychlosti svého postupu často naráželi na nečekané překážky. Základním předpokladem k tomu, aby se tanky mohly v bojích ujmout iniciativy, bylo velení na místě, bez komunikačních prodlev. Velitelé tanků byli cvičeni, aby dokázali na bojišti uvažovat i jednat samostatně. Velký rozdíl mezi námi a ostatními armádami spočíval v tom, že jsme nedostávali konkrétní rozkazy. Dostali jsme pouze rozkazy týkající se celé akce. Pokud byl vydán rozkaz zaútočit na vesnici, mohl jsem sám rozhodnout, kdy a kde to provést. Bylo na mém rozhodnutí, jak úkol splnit. Rozdíl tedy spočíval v tom, že jsem mohl v zájmu dosažení cíle reagovat na neustále se měnící podmínky na bojišti. Síť důmyslných komunikačních pojítek pomáhala koordinovat útoky jednotlivých druhů zbraní. U tankové divize jsme měli styčného důstojníka od letectva, který hlásil pilotům, kde se přesně nacházejí cíle. Na začátku války to byla na naší straně naprostá revoluce. Zatímco protivníci komunikovali pomocí zastaralých signálů pažemi a praporky, německé tanky byly vybaveny moderními vysílačkami s frekvenční modulací. Náš tank byl vybaven komunikačním zařízením, s jehož pomocí jsme se mohli mezi sebou dorozumívat s jinými tanky. A velitel čety mohl mluvit ke všem tankům, stejně jako velitel roty. Velení tanku tak bylo velice jednoduché. Používali jsme smluvené šifry, které jsme pokud možno každý den měnili. Vzpomínám si třeba na slovo pro kodové označení nepřátelské pěchoty. Znamenalo to kazatel a sardinka. Je to jen jedno německé slovo, na které jsem si teď vzpomněl. Ale rádiové spojení bylo absolutně nezbytné a velice, velice důležité. Rádiem jsme mezi sebou mohli hovořit i v tanku. Velitel s řidičem, řidič se střelcem, střelec s nabíječem, nabíječ s pozorovatelem. Díky mikrofonu, který jsme měli tady na krku, byla tato komunikace vynikající. Byla výborná. Důmyslný mikrofon upevněný na krku nepřenášel ohlušující zvuky, jejichž byl tank plný a umožňoval efektivní komunikaci mezi členy posádky, s jakou se nepřátelské armády nemohly srovnávat. V únoru 1941 byl Erwin Rommel, hrdina bitvy o Francii, vyslán do severní Afriky, aby tam pomohl Italům v rozpačitém tažení proti Britům. Rommelova odvážná taktika představovala změnu v pojetí bleskové války. Pokládal tank za nejdůležitější zbraň. Dokázal vymyslet taktiku využívající malé skupiny tanků a dalších druhů zbraní, které pronikaly hluboko do týlu nepřítele a objevovaly se na místech, kde je nikdo nečekal. Sám šel vojákům příkladem, když se pohyboval z místa na místo v tanku nebo v lehkém letounu a pobízel své vojáky vpřed. Podobně jako si počínal Guderian v letech 1939 a 1940. Rommel to ale dovedl do extrému a chtěl být u všeho, aby udržel své jednotky neustále v pohybu. Rommel byl pro nás všechny, kteří jsme sloužili v Africe, idolem. Bývali bychom ale často raději, kdyby se nepohyboval tak blízko na frontě. Neustále jsme se báli o jeho bezpečí. Rommel, pouštní liška, neustále vymanévrovával soupeře, třebaže používal menší počet tanků i mužů. Rommel dokázal zvláště dobře vylákat Brity pomocí svých tanků do míst, kde pak proti nim mohl použít svoji hlavní protitankovou zbraň, kanóny ráže 88 mm. Tyto kanóny byly v Africe doslova zázračnými zbraněmi, které dokázaly ničit spojenecké tanky na vzdálenost 1800 metrů.
Pomocí tanků, které se v poušti pohybovaly jako lodě na moři, Rommel a jeho Afrika Korps zahnali během necelého měsíce Brity do Egypta. Pod Rommelovým vedením se jeho muži cítili neporazitelní, jenže tomu měl být záhy konec. Na počátku jsem neměl vůbec strach, protože jsem nikdy nepocítil bolest. Nebyl jsem zraněn a ani jsem neutrpěl žádné spáleniny. Strach přišel až o něco později. Němci udeřili tak rychle a s tak ohromující silou, že naprosto rozdrtili ruskou obranu, navzdory tomu, jak byla silná. Rusové měli na západních hranicích více než 20 000 tanků, několik milionů vojáků a 1000 letadel. A přesto byla do 6 měsíců velká část této síly zajata, ukořistěna nebo zničena. V důsledku příliš velké sebedůvěry po počátečních vítězstvích polevila německá armáda v modernizaci tanků a selhala i rozvědka, která nevarovala před smrtonosným ruským tankem T-34. Naši vojáci byli šokováni, protože proti tanku T-34 nic nezmohli. Byl to velice jednoduchý, ale současně i silný tank. S jednoduchým dieselovým motorem, uvnitř nebylo žádné pohodlí, ale přesto se jednalo o velký a vynikající tank. 12. července jsem uviděl první T-34, jak útočí na náš pluk. Jednalo se o tři tanky, tři T-34, a naše zbraně nestačily na to, aby je zničili. První T-34 byl zničen, když najel do jiného tanku. Velitel posádky z našeho tanku vyskočil ven a hodil do ruského ruční granát. Překvapilo nás, že nás může zničit na vzdálenost více než 1 kilometr. Museli jsme proto hledat způsob, jak ho vyřadit. Skrývali jsme se za kopcem a čekali, až se tyto tanky přiblíží a my na ně budeme moci pálit z boku. Zpravidla jsme ztratili 3 až 4 vlastní tanky, abychom vyřadili jednu T-34. Obrovská nevýhoda Rusů spočívala v tom, že neměli radiostanice a velitel tanku byl současně střelcem. V boji musel vyhlédnout ven, vyhodnotit situaci, pak zase zalézt do věže a pálit. To nám poskytovalo čas, abychom se k ním dostali dost blízko a mohli je dobře zaměřit. Koncem listopadu 1941 pronikly německé tanky na 30 kilometrů k Moskvě. Jak se ale mělo později ukázat, německý postup tím zde skončil. Útočící jednotky se příliš vzdálily od zásobovacích linií a už záhy měly čelit ještě tvrdšímu nepříteli, než byl kanon tanku T-34 – ruské zimě. Začali jsme válku na dvou frontách a nebyli jsme nijak připraveni na zimu. Nebyli jsme připraveni, pokud šlo o oblečení, zbraně ani motory. Zima všechno neuvěřitelně komplikovala. Teploty klesaly na 11 až 35 stupňů pod nulou a často propukaly sněhové bouře. Museli jsme nechávat motory celou noc běžet, aby nezamrzly. V tancích jsme neměli žádné vytápění, takže celý vnitřek pokrýval led z toho, jak jsme uvnitř dýchali. Veškeré potrubí v tanku zamrzlo. Neměli jsme pohonné hmoty, munici ani muže. Vojáci zůstali bez pořádného zimního oblečení. Bylo to strašné. A na frontě bylo jen několik málo lazaretů. Všichni se zoufale snažili zůstat za každou cenu zdraví. Protože pokud jste utrpěli zranění, byl to víceméně rozsudek smrti. V prosinci zahájil Rusové protiofenzivu s jednotkami, které byly dobře připraveny na boji v mrazivém podnebí. Německé tanky utrpěly na promrzlých ruských stepích první porážku.
Němci, ohromení výší ztrát, se zoufale snažili získat zpátky převahu. Tanky byly vybaveny silnějšími pancíři a současně došlo i k modernizaci typu Panzer 4, který dostal kanon ráže 75 mm s dlouhou hlavní. V září 1942 vyjel z továrny nový tank Tiger, aby se na východní frontě přidal ke strojům Panzer 4. Tiger 1 byl původně vyvíjen jako tank určený k prorážení obrany. Měl být tak dobře vyzbrojen a tak dobře chráněn, aby žádný spojenecký tank neměl naději jej zničit. Tento obrovský tank byl vyzbrojen nejničivějším kanónem na světě, proslulou zbraní ráže 88 mm. Z tanky Panzer 3 a 4 jsme mohli zahájit palbu na vzdálenost od zhruba 400 do 1000 metrů. Kanón tanku Tiger 1 ráže 88 mm dokázal zničit nepřítele na vzdálenost 1800 až 2000 metrů. Mohli jsme nyní vyrážet do boje s vědomím větší jistoty a převahy. Vzpomínám si, jak jsem byl na konci roku 1942 na severní frontě s tankem Tiger 1 a proti mě stálo 30 nepřátelských tanků. 15 z nich jsem dokázal zničit, aniž bych byl sám zasažen. Velkým problémem tohoto skoro 60 tun těžkého tanku bylo nebezpečí, že se utopíme v bahně. A na severní frontě byla spousta rozbahněného mokrého terénu. Jen obtížně se hledaly mosty, po kterých bychom mohli přejet. A naši ženisté je museli předem zpevňovat. Zpočátku byl Tiger nespolehlivý a obtížně se udržoval. Ale ani poté, co se podařilo tyto problémy vyřešit, nedokázal německý průmysl zajistit takové množství tanků, jaké požadovaly tankové divize. Celkem bylo vyrobeno jen 1350 Tigrů. Fakt je, že to nikdy nebyl boj jeden na jednoho. Vždycky to bylo jeden proti pěti nebo jeden proti deseti. Bylo běžné, že Tiger musel čelit 12 nepřátelským tankům. Vzpomínám si, když nás tlačili zpátky do Leningradu a my jsme tam měli 3 Tigry. Zničili jsme 52 ruských tanků, jenže oni měli pořád další a další, které posílali do boje. Hitler předpokládal, že se Sověti pod prudkým náporem zlomí, jenomže jejich odpor místo toho stále sílel. Hitler zahájil nedomyšlené útoky ve směru na Leningrad a Stalingrad. Tankové jednotky musely čelit ohromným ztrátám vojáků i techniky. V létě 1943 se Němci přeskupili. Hitler shromáždil své síly k operaci Citadela a postoupil ve směru k předmostí, které vzniklo v ruských liniích poblíž Kurska. S útokem Hitler vyčkával, dokud na bojiště nedorazily nové tanky typu Panther. Ve srovnání s Tigrem byl Panther lehčí a vyváženější vozidlo, byl dobře vyzbrojen. Jednalo se o německou obdobu tanku T-34. Ve skutečnosti právě tento sovětský tank v mnoha ohledech ovlivnil koncepci konstrukce, na jejímž základě Panther vznikl. Podobně jako v ruském tanku byl i zde použit svažující se šikmý pancíř. Tank vážil 43 tun, motor měl výkon 700 koní. Jednalo se o novinku, která lépe chránila posádku. Od 43. byl právě tohle tank, kterého se posádky ruských a spojeneckých tanků bály mnohem více než Tigra. Panther byl pro nás tankisty opravdový dar. Měl mnohem lepší ochranu a také silnější motor. Nyní jsme se mohli střetnout s nepřítelem na víc než kilometrovou vzdálenost. Příchod Panthera na scénu znamenalo, že Hitler je připraven zaútočit. Ruská rozvědka plán odhalila a Sověti se na útok připravili. S pomocí civilistů vykopali zákopy o celkové délce takřka 5000 kilometrů a položili 400 000 pozemních min. Na každého půl druhého kilometru obrany rozmístili více než 400 děl a minometů.
Guderian žádal Hitlera, aby plán přehodnotil, protože takový útok byl v rozporu s celou koncepcí bleskové války. Scházela mobilita i moment překvapení a ani v tancích už neseděli dokonale vycvičení příslušníci elitních jednotek, které kdysi porazili Polsko a Francii. Vojáci, kteří přicházeli nahradit ztráty, byli v průběhu války stále mladší a mladší. Neměli žádné zkušenosti, takže si je štábní seržant vzal jednou stranou a řekl jim: teď, mládenci, poslouchejte. Budete se řídit našimi radami, budete dělat, co vám řekneme, a pokud nebudete poslouchat, jste zítra mrtví. Čtvrtého července bitva začala. 2700 německých tanků se střetlo s 3600 sovětskými. Byla to má první bitva a současně i první bitva pro Pantery. Byla to strašlivá řeš. Více než milion ruských vojáků a přes 700 tisíc Němců. Vzpomínám si, jak mě během bitvy napadlo, že tohleto je konec světa. Podobně jako v případě Tigrů trpěli i první Pantery mechanickými závadami. Během prvních dnů se jasně ukázalo, že motory nejsou dost silné a že nevydrží takový nápor. Objevily se i problémy s převodovkami. První poruchy se objevily již při přemístění do výchozího postavení. Snažili jsme se je co nejrychleji opravovat a posílat stroje zpátky na frontu. Prvních několik dnů to vypadalo, že by Němci mohli dosáhnout úspěchu, jenže nakonec si doslova vylámali zuby na ruské obraně a když bitva skončila, byly německé tankové jednotky natolik oslabené, že už nikdy nedokázali bojovat takovým způsobem jako v minulosti. Během 50 dnů bojů ztratili Němci přes 500 000 mužů a 7 kompletních tankových divizí. Německé tankové jednotky byly donuceny k dlouhému ústupu, během něhož museli bojovat o přežití. Luftwaffe ztratila převahu ve vzduchu a německé tanky se staly snadným terčem bitevních strojů Iljušin Šturmovik. Nejhorší pro mě bylo, když na nás zaútočili ze vzduchu. Pokud sedíte v tanku a útočí na vás, jste zcela bezmocní. Nad sebou máte bitevní letouny a nemůžete s nimi nijak bojovat. A víte, že je jenom otázkou času, kdy vás dostanou. Člověku je tak bídně, že se to ani nedá vyjádřit slovy. Onoho dne, kdy Hitler poslal své tanky přes ruské hranice, prohrál druhou světovou válku. Nepřicházelo v úvahu, že by Německo dokázalo okupovat Sovětský svaz. Skutečnost byla taková, že Sovětský svaz měl více než 140 milionů obyvatel, zatímco Německo pouze 60 milionů. Rovněž v severní Africe dopadaly na německé jednotky drtivé důsledky války na dvou frontách. Nebezpečně se tenčily zásoby pohonných hmot i munice a vzdušná podpora prakticky neexistovala. Když jsem tam byl já, museli jsme se vším šetřit. Měli jsme velmi málo tanků, které museli chránit velké území. Neměli jsme dost munice. Neměli jsme dost paliva. Báli jsme se sabotáží. Vzpomínám si, jak jsem strčil prst do kanistru a přičichl, jestli do toho není přimíchaná voda, protože jsme měli strach ze sabotáže. Pamatuji si také, že jsme vyjížděli do boje a neměli ani plné nádrže. Museli jsme doufat, že to bude stačit. Spojenci rozluštili tajné kódy, které Němci používali v rádiovém styku. Nyní je mohli odposlouchávat a potápět lodě se zásobami ještě dřív, než dopluli do přístavu.
Rommel byl stále více nucen schánět palivo, kde se jen dalo, a používal i ukořistěnou techniku. Když se v květnu 1943 poslední německá jednotka v Africe vzdala, skládal se její vozový park takřka z 85% ze spojeneckých vozidel. Posledním tankům, které zde Němci měli, jednoduše došlo palivo a museli být zničeny. Blesková válka skončila. Blitzkrieg bylo něco, co se zdařilo v Polsku a ve Francii. To, co se dělo na samotném konci v Africe, docela jistě blesková válka nebyla. V roce 1944, když spojenci uskutečnili invazi do Evropy, byl jejich hlavním bitevním tankem M4 Sherman. Sherman byl robustní, spolehlivý, výborně manévroval a byl nenáročný, pokud šlo o útržbu. Byl ale rovněž slabě pancéřován a jeho kanon si nedokázal poradit s německými Pantery a Tigry. Mohli jsme Shermany likvidovat na větší vzdálenost než oni nás. Jejich zbraně nebyly tak účinné jako naše a bylo zřejmé, že v přestřelce jsme měli navrch my. Stačil jeden zásah a Sherman stál v plamenech. Shermany většinou začaly po prvních zásazích hořet. Pokaždé explodovaly. Chytli po první ráně. Spojenci museli vymyslet způsob, jak si poradit s německou technikou. A tak byly ukořistěné německé tanky posílány za moře na střelnici americké armády v Aberdeenu v Marylandu. Německé tanky vozily sem do Aberdeenu, kde se s nimi prováděla řada různých testů. Jezdili s nimi po rovině, po speciální hrbolaté dráze, z kopce nahoru a dolů, aby se zjistilo, jaké stoupání zvládnou. Najížděli s nimi do překážek, aby se přesvědčili, jakou vertikální nerovnost dokáží překonat. Stříleli do nich, aby našli slabá místa v pancíři. Za nějakou dobu se ukázalo, že mají tyto testy význam. Získané informace putovaly k bojujícím jednotkám. Zjistilo se například, že první pantery mají palivovou nádrž vzadu a není krytá. Pokud víte, kde se nádrž nachází, budete na ní samozřejmě mířit. 75mm kanonem Shermana nebylo možné prostřelit přední pancíř, ale pokud jste věděli, kde má nádrž, mohli jste tank zničit. Němci věděli, že provádíme takové zkoušky, a dělali to též s našimi zbraněmi. Ve válce se jedná o běžnou praxi. V prosinci 1944 zahájili Němci poslední rozsáhlou tankovou ofenzivu v Ardenách. Nyní na konci války nasadili i zbraně, které patřily k nejmodernějším v dějinách válečnictví. V této bitvě se poprvé objevil tank Tiger II, nazývaný též Königstiger, královský tygr. Jednalo se o nejtěžší tank, jaký kdy vyjel na bojiště. Byl to skutečně obrovský stroj o hmotnosti 68 tun a s kanonem ráže 88 mm. Pro většinu spojeneckých tanků měl příliš silný pancíř. Pokud se královský tygr objevil na bojišti, nezbývalo než zmizet. Tyto tanky ale trpěly stejnými nedostatky jako původní tygry. Byly velice pomalé a těžkopádné. Už je nedojet s nimi na bojiště byla složitá operace. Němci ale nikdy nedokázali vyrábět zbraně v takovém množství, aby zadrželi postup spojenců. Produkce tanků a těžkých vojenských vozidel byla v Německu svěřována především firmám, které byly zvyklé vyrábět v malých sériích těžké nákladní automobily, lokomotivy a přístavní řády. Neměli tudíž zkušenosti se sériovou výrobou. Ve Spojených státech se naproti tomu ujali výroby vojenské techniky velkou měrou automobilky zvyklé dodávat v krátké době 10 000 série. Němci vyrobili přibližně 6 000 tanků typu Panther, zatímco Američané dokázali vyrobit 52 000 Shermanů. Měli jste dvě obrovské výhody. Větší množství a vyšší spolehlivost.
Náš tank se porouchal každých 100 kilometrů a nedal se opravit. Zatímco vaše tanky šlapaly jako hodinky až do konce. Němce nakonec porazilo množství vojenské techniky, kterou měl nepřítel. V mnoha případech lze těžko pochopit, jak se dokázali držet tak dlouho s tak málem. Navzdory převaze, které čelili, neztráceli posádky bojového ducha, který dodával tankovým jednotkám sílu. Jedna z příčin neuvěřitelné efektivity německého vojáka v boji byla skutečnost, že se nevzdával ani v naprosto ztracených situacích. Bojoval dál až za hranici, když už by se zdálo beznadějné pokračovat. Snad je to německý povahový rys, ale my jsme přísahali, že budeme bránit vlast, a tak jsme znovu a znovu bojovali. Já sám jsem byl v tanku 4x raněn. Na mé tváři vidíte suvenýr z Egypta. Jako mladí vojáci jsme se naučili žít uvnitř tanku. Problém ale nastane ve chvíli, kdy jste v boji a zasáhne vás protitanková zbraň. Co se pak děje uvnitř tanku? Co se tam děje? Vypukne tam silný požár. Všude je spousta prachu. A pak je naprosté ticho. A vy se začnete ptát posádky. Wilhelme, žiješ? Karle, jsi naživu? A tak dál. 5x jsem přišel o svůj tank. A ztratil jsem jednoho vojáka. Ostatní byli jen zranění. Já sám jsem přišel o jedno oko, ale tady jsem se jako velitel posádky staral o svůj tank. Byli jsme mladí a nemysleli příliš na nebezpečí. Ovšem nejhorší určitě bylo, když tank začal hořet a člověk nemohl ven. Muži v posádce na sobě byli hodně závislí. Pokud tank dostal zásah, postihlo nás to všechny. Chtěl byste ještě něco dodat? Zažili jsme tolik strašných věcí. Už nikdy by neměla být válka. Tento seriál je věnován ženám a mužům z Combat Camera a všem odvážným vojenským fotografům ze všech zemí, jejichž díla pomáhají při zachování obrazových dějin ozbrojených sil. Vyrobil film Export Home Video v roce 2010.